hodně růmový. Já s naším kolem jsem tady. Endorfínový level byl neskutečně vysoký. Už nikam jdu, prosím, prosím. Zdravím vás u nového vlogu, právě jdu cvičit a odpoledne jedu do Prahy, takže kdyby těch vlogů z Prahy nebylo málo, tak dneska tady máte další třetí. Týden jsem si dala pauzu, protože neměla jsem úplně co točit a nechtěla jsem se do toho nutit. Teďka jsem se převlíkla a jdu se rozcvičit. Dneska jdu sem. Tak vám to ukážu. Vždycky si dávám na záchodech takovou vodu, protože mně to přijde nejlepší na cvičení. Ze sladkých nějakých nápojů je mi někdy blbě. A ten ručník už mám asi po pátý a strašně smrdí. Ale to je jenom mezi náma. Já ho dneska už jdu dát prát. Čekala jsem, že vám to natočím. Zapomněla jsem na to, takže už jsem po tréninku. A budu úplný prase. Neumeju se dneska, protože jdu se umýt domů s vlasama. Jsem tady tak o půl hodiny dřív, ale ve finále to asi úplně není na škodu, protože aspoň se můžu jít zeptat do lounge, protože mi přišlo asi tak 20 mailů, že můj vlak, teda, že můj vagon bude, pak nebude, že to bude přeřazený, tak se jdu zeptat, kde teda sedím. Můžete dát zadarmo pití, takže jdem na to. Tohle tahání kufru mi fakt nechybělo. A teď mám mega spěch, protože potřebuji ještě něco zařídit a potom už v 7 mám být na Letné na fotbal. A tady už je mega moc smrděný. Takovýhle level stresu jsem hodně za dlouho neměla. Trošku rozdíl oproti připraveným zápasům. Já to stihla, to není možný. Jak jde poznat, tak jsme vyhráli. Bylo to zas a znova skvělý, ale hrozně mě už bolí břicho z hladu, protože jsem nejedla fakt od oběda a jdu najít někde, kde dělají teďka i pomalu v 10 jídlo. Wish me luck, protože mekáč nechci. Jak se tak koukám, tak nás nebylo málo, co vymyslel si jít do banh mi teďka. Dělala jsem si banh mi chicken teriyaki, nikdy jsem neměla banh mi, tak to jdem zkusit. Já už jsem doma, sotva jsem se převlíkla, jdu si vyčistit zuby a to je fakt maximum, co dneska už zvládnu. Jsem tak ráda, že mi zase vyšel termín, kdy můžu jít do Prahy a zároveň byla Sparta. Dobré ráno a já už mám na sobě cvičící outfit, protože v 10.30 je od Revolution Ride Spinning. Nesnáším kolo, ale řekla jsem si, že takhle skupinovou lekci zkusím. Tam jsem tady sama, takže tady není ani žádný jídlo, tak jedu si dát někam snídaní. Vybrala jsem si Shodo Bistro, otevírají teda v 9, takže to bude tak akorát, abych to stihla. Doufám, že mi v tom nebude zima. Já hlavně mám jenom tu moji kabelčičku. Nevím, v čem bych si brala své převlečení, takže jsem to musela vyřešit takhle. Vypadá úplně nádherně, všechno bych si to dala. Objednala jsem si klasickou porci buchtiček se Shodo a úplně se na ně těším. A mají tady opravdu zdarma. Miluju, když to někde dávají zadarmo. Jakože přijde mi to, že to je to minimum, co člověk může udělat. Ale hlavně já miluju vodu. Jako já nepotřebuji pít nic sladkého. Otevřeli třeba tak před 5 minutama a už je tady plno. Hodně rumový a hodně to cítím. Ale dobrý. Jak jsem říkala, že jdu na spinning, nebo jak bych to měla nazvat, tak je to na arkádách. Už jsem tady a teďka už jen musím najít, kde to tady přesně je. Mají to tady extrémně krásný, takže nádherný. Jak já to kolo nesnáším. Já nesnáším kolo, jsem tady, jo? Atmosféra 10 z 10 a to ještě mám 10 minut do začátku. Já už
jsem v tom stejném, trošku jsem se ho vyfoukala. A budu se tady projít jenom po Brunovce a Bárovém parku a potom pojedu se najíst do Popeyes. Chtěla jsem ještě vyzkoušet jejich Dyson, ale vůbec to nefunguje. Vzala jsem si jahodovej s arašídovým máslem. Nemám ráda arašídový máslo, je tam hodně cítit, ale jako není to, že bych nějak se z toho měla pobít. Feel pro champions, protože we are one. A byl úplně skvělý, jak ta lektorka jako fakt dodává sebevědomí úplně všem a je úplně jedno, jak je na tom člověk a takhle. A myslím si, že už jenom na self-up je super si to jít zkusit. Když tam jdete poprvé, tak to je za 250, což podle mě je fakt krásná cena. K samotný lekci. Mám doma spinner a v životě bych se takhle nevyhecovala na něm jet, jako když jsme tam byli v skupině. Takže to na tom bylo super, že člověk jede extrémně pilu. Měla jsem pocit, že jsem v půlce a najednou už je poslední knížka. Stíhala jsem rytmus jakoby vrškem, ale nevěděla jsem, jak moc si mám nastavit těžké nohy, takže nohama jsem moc nestíhala do rytmu. Bylo fakt fajn a endorfínový level byl neskutečně vysoko. Když jsem si ráno dala buchtičky se šodo, který nechutnaly po rumu, ale po víně, takže to nebyl moc dobrý nápad si dávat mýko jakoby předtím. Tak jsem měla polovinu času pocit, že prostě vyklopím zpátky. Nevím. Šla jsem semka podle mě, protože jsem to někdy dávno viděla na TikToku, že je Bárův park pěkný. Teď jdu ještě do parku Brumlovka. Ale mě to nějak neoslovilo. Na fotky možná hezký. Ale absolutně nemám důvod se sem vrátit. Chápu třeba, kdyby někdo se rozhodoval, kdo bude pracovat, takže radši bude pracovat tady, protože je to pěkný prostředí. Ale jen tak jako park znám hezčí. Takový prostě kancelářský budovy. Momentální plán je takovej, že se jdu ještě podívat na Kavčí hory, tam i na ten office park, ale potom těma Kavčíma horama projít k Podolí, tam k těm vodárnám a tam nasednu a pojedu na Národní. Tamhle je Véčko a tady už jsou Kavčí hory. Tamto je pro mě typický, ikonický barák Kavčí hor. Prostě když se vybavím Kavčí hory, tak jsou tohle. Tady už máme ten pro mě ikonický barák. Tam je Česká televize. V plný kráse. Mám pocit, že je to mega zombieland, protože Česká televize je sama o sobě taková starší. Tady nikdo nikde není. Je to prostě takový vybydlený. Tamhle Podolí a přijde mi to úplně hustý na to takhle koukat z vrchu, že to vypadá mega pěkně. Ten výhled. Já miluji výhled na Hradčany. Ježiš, to je skvělý. Už jsem z Kavčích hor dole, začínají mě bolet nohy z toho kola. Je nějakých půl druhý, nevím, co se to děje, ale já prostě dneska budu jíst před třetí a rovnou i před druhou, že dneska mi to nějak moc až vychází. Back in the center. Nechtěla jsem to tam jíst v tom přesmraděném, tak si to jdu vzít ke Kavkovi. Upřímně řečeno, nic moc. Kuře mě neoslovilo a mega čerší. Takzvaně turista mode on. Teďka jsem se převlíkla, dala jsem si hodinovej až dvouhodinovej nějaký power, ne nepík, ale prostě recharge, nic moc jsem nedělala, jen tak jsem ležela, úplně bych to zalomila, upřímně. A teďka jdu zase ven, jdu na Hrad se podívat, protože by to mělo být Emotion od Alfonze Muchy. Někde píšou, že už to je permanentně zavřený, někde píšou, že je to normálně na jejich stránkách otevřený. Nedovolila jsem se tam, uvidíme. Motion Mucha je už tak 5 let zavřený. Za mnou, ale je krásná terasa. O, teď jsem nevěděla. Takže plus. Dobrý den, tady jsme ještě dneska nebyli. Vůbec tady nejsem podruhý a tamhle je šodo. Jdu si koupit teda do La Forme snídaní na zítra. A tamhle je Marie Terezie, nebo socha Marie Terezie. Tohle se mě líbí 10x víc než nějaký Bárův park, než Brumlovka. A to já mám ráda nový stavby, miluji Masaryčku, jo, ale jako jsou tady trošku divný individua. Je to mnohem hezčí prostě a nikdo tam není. Jděte Marie Terezie, Valpurze,
a malý Kristýně. Udělat radost a podívat se tam. Secured letenec na zítra na ráno. Protože mám moc ráda Vilgain, nebo respektive celý Actin, a je to takový můj love brand, tak jsem si říkala, že se zajdu podívat, jak vypadá tady v Praze jejich pobočka. V Brně tam jsem několikrát, protože je to vedle mýho fitka, ale zajímalo by mě, jak to právě vypadá tady v Praze. A už jsem naproti. První poznatek je samozřejmě ten, že to tady tak 10x větší a mají tady toho strašně moc. Ale co se mi líbí je, že mají spojení s William Thomas Arts and Bakery, který já miluji a je to taky moje úplně láska. A miluji, když nějaký dvě super věci se spojí. Nic jsem se nekoupila, ale jen jsem to tak obhlídla. A tady je to uvnitř nějaký budovy a tady by bylo slyšet spadnout špendlík. Kupte mi ten obraz domů, prosím. To je skvělý. Díky. Jak by řekla Verča Vobecká, podzemnice, here we go. Jede mi to za 5 minut, to je fakt bomba. Nestáším čekání v metru. Už jsem chtěla jet na můstek a pak jsem si vzpomněla, že jsem ještě se nebyla podívat na tu sochu Davida Černýho, která je tady na Karlíně, která měla být poslední mojí zastávkou, než pojedu právě na můstek. Takže jsem to ještě vzala na invalidovnu tady přes tenhle další office park. Třeba tenhle se mi líbí, ten mě přijde hezčí než Barův park. Tady máme, přijde mi to úplně skvělý. Motýly můžou být nějak jako nepatřičný, tak stejně mimina, ale tohle mi přijde úplně výborný. To není možný. Vystoupila jsem na můstku, je hrozně confusing, všichni to říkají. A tentokrát jsem byla confused jak svině i já. A já jsem vyšla ve správném exitu, já jsem to našla, já to nechápu. Já jsem čekala, že vyjdu na příkopě. Trošičku jsem to zakřikla, protože jsem vyšla na druhé straně. Mám být tam. Ale to už je lehký detail. A jednoduchá odpověď, proč jsem chtěla vystoupit na druhé straně Melt. Protože matcha melt my heart. Ne, fakt mám extrémní žízeň a mega mám na to chuť. Dneska mám broskvovou. Minule mi ta passion fruit chutnala hodně víc, ale taky bych tomu dala třeba tak 8 z 10. Marakujové 10 z 10 určitě. Zase jsem si zapomněla nahrát to do té kartičky, abych sbírala jako nějaký body, takže už jsem tam utratila prostě 400 a nic. Neměla jsem si kam sednout, tak jsem to tady na patníku zabalila, ale I'm sorry, Martine, ale dneska to není slapping, ta mača. Jsem vypila polovinu a ta chuť úplně vymizela a fakt piju maču s vodou. Jdu vymyslet, kam půjdu na večeři, protože opakuju, já mám sice kde spát, ale tam není žádné jídlo a asi úplně si nechci vařit nebo vymýšlet těstoviny s rajčatovou omáčkou. Mám chuť na ústřice, ale je to kurňa drahý. Snažím se vymyslet něco lepšího. Vyškrábala jsem se zase zpátky k muzeu. Takže jsem byla úplně dole, takže zase nahoru, bomba. Ale tady je Palo Verde Bistro, kde jsem nebyla, je veganský a říkala jsem si, že na ty ústřice skočím zítra a vypěknu se a udělám si takovou svoji date night. Berou jenom karty, takže já jsem musela zaplatit dopředu, abych zjistila, jestli mi tu kartu to vezme, protože mám fakt už jako poslední z limitu tam peníze, ale říkala jsem si, já už nikam nejdu, prostě prosím, ať mi to vezme, jo? Už jenom zítra a pak už tam zase mám normální limit, ale objednávala jsem brejle sluneční, polaroidový, takže to bylo trošku plácnutí se přes kapsu, že jo? Ale chci si chránit oči a nenosit ty kulatý spraymarku za stovku. Dala jsem si jídlo, nemohla jsem nechat ani tip, radši jsem si nedala ani pití. Za prvý vodu miluju, mají tady zdarma, taky super, ale za druhý jako já už nechtěla riskovat ani korunu navíc. Já se podle mě zase nepřečetla, že je tam arašídový máslo. Já nevím už dneska, ale je to po celém tom jídle.